Tady jde lahvičku. Apolenka s Veronikou a taky Pěrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. No jasně Klára, Hančík, Bára, Mančík, už nevím čí. To všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají hračky svý? Ty naše lásky tříletý. Řekli jsme vám před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Ve škole tančila Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou. A hlavně prý Maretka, kamarádka, co všechno ví, tyhle ty holky byly naše víly školních dní. Kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají žákovský naše lásky klukovský? Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Taky bez vašárka přijde párka, táně jak sen. A taky Senza Jenka v podkolenkách veselá jen. A všechny v sexy tričku postavičku měli ham ham. No prostě prý maštace, inspirace k matu.